Ahojte, vítám vás u našeho dalšího dílu Eurotech Simulator, jak si vydělat peníze, aniž bychom si brali půjčku. Já jsem Bloxel, dejte follow, dejte like, budu vám za to velice rád a vděčný. Takže dáme si další zakázku, ale jsme v tom Brně, tak to bude z toho Brna. Tady koukám, nás poženem do Rakouska, hele. Za 319 3918 euro. No. To Polsko. To ne, hele, pojedeme do Rakouska. Jedeme ty největší peníze, že jo, to je jasný, abychom to měli na chvilku a spoří, no. No, takže jak tady ta popelnička funguje? Jasný, nastartujem. A mizíme pryč. Takže já jedu. Možná. O bože, tady ten co nějak steká. Je samozřejmě teďka zase bude problém někde najít jakoby výjezd, jo. Oblíbený. To je snad nejhorší výjezd, který tady to může být, ty vole. No a ještě jdu si sobě dva kamarády na prdeli. Úplně nesnáším ty fabriky, co mají takovýhle výjezdy, úplně jakože na ferovku do silnice hned. A hlavně ještě, když tam někdo jako pojede, ne? Takže už bychom mohli. No tak dobrý, tak tenhle výjezd jsme jako přežili, ale úplně nesnáším, když tam mám jako věc, jo. To je úplně katastrofa, já tam buď zůstanu vysem, bo se nezlomím tak dobře. A nebo prostě ty bude, to je něco pro mě. Takže my jedeme na Rakousko. Náklad máme. Vezeme podvalníky 17 tunový. No. Ale tam jsme zase za chvilku, jsou to zatím ty kratší jízdy. Jo, dostali jsme vlastně bod zkušeností, dal jsem ho ale do... Dal jsem ho do hořlavých kapalin. Potom tam jdou pak hezký peníze z těch kapalin. Jo, patří. A to co se stalo? Halo? Pomoc? Tak tohle jste jako neviděli. Ale tohle jste neviděli. Tohle se nestalo. No stalo. To je jako brutál, ale. Mě by zajímalo, co se stalo. No dobrý, jo. Víme, nezavoláme, dobře. Tak do servisu. A co bude, to ne. To platí kdo, my nebo oni? To uvidíme. A bude mě to stát 603 euro. Aha, mně to bude stát 603 euro. Krásná práce. Takže my jedeme vlastně za 3000 euro z rozpláka... Ne, já nic nejdu opravovat, to není moje. S rozplákaným tahačem. S rozplákaným nákladem. No, musíme si říct, že toto se povedlo. Nevím, co se stalo, ale toto se prostě povedlo. No možná to byla moje chyba, no, že jsem tam třeba přívěsem vzal... ...vodidla, jo. No, ale hezky nás to pobouchalo po zemi. Jako ne, že ne, no my budeme rádi, když tohle s tom odjedeme tyhle za 2000 euro. Ale rušit to nebudem, bo to by nás vyšlo ještě dráž než normálně, no. To nějak chrochtá nějak, bez nikdy. A tak aspoň odejíme tu personální agenturu, ne, co je tady, když už nic, tyhle. Hej. Ty to tady do nich napálíš, tyhle. Co z toho potom, jako? No tak se rozjeď, ty crote. Jo, hele, další svodidla, takže to uděláme oblokovkou. Bo nehodlám se tady sbírat po zemi.
No a vypadá to, že konečně pojedeme na Rakousko. Jako nastavená navigace je prostě vždycky tou nejkratší cestou, jo? Ale mě by zajímalo, či existuje ještě kratší cesta třeba. No nebudem to teď zkoumat, prostě vyzíme odsaď, vyzíme na dálnici. Tam se nám třeba už nic jako nestane, ale říkám, hele, poškozený náklad máme. Sekundu. Poškozený náklad máme na 1%, no, takže si myslím, že tam zaplatíme pokutku. Takže si odečteme vlastně i náklady na odtah. To bylo 600, jestli nám dají nějakou pokutu, hele, jestli za 2500 euro to odjedem. Hele, doufám. Motor selhal. O, krásná práce, to bude výživná cesta ještě. A tak co bychom chtěli, když jsme umačkaný na 12%, že jo? 7% přívěs, 1% náklad. Takže tak jako nějak normálně. Jo? Proč mi třeba nedají tu sanitku, abych jezdil s lidma? To by bylo asi hodně zajímavý. To bych byl hodně pomlácený. Tak co je, pane semafor? Šup, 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 ať nezastavuju. No, takže hurá na to. Pryč odsaď, uděláme další misi. Běžně nevím, uvidíme, kdy budou vycházet dvě denně. Nebo jedna každý den. Uvidím, jak to budu časově zvládat, bo toho chci, mám rozjetýho víc. Ale říkám, uvidíme, jestli někdo bude vůbec koukat, nekoukat. Jestli se to bude líbit, nebude líbit. Jestli ne, hle, pak už to konečně vzdám a prostě vedu si dál životem. Uvidíme, no. Ale věřím tomu, že to nemusí být tak špatný, jak to vypadá. Tak já chci vydělat ty prachy na ten první tahač sám, pak bychom si zkusili vlastně ty různý mise potom, nebo spíš ty náklady, ty už budou asi stříhaný. Tohle ještě jde, to je vždycky tak závoz do půl hodinky, ale pak je to třeba tyhle závoz na 2 hodiny, tak tam už to bude jakože asi stříhaný. No dělit to, jako jak se tamhle někde dosekám, třeba ty vole v Nizozemsku, nebo takhle v Polsku či v Dánsku, to asi vidět nechcete, že jo. To je 46 korun. Ohle, když jsme opustili Čechy. Co to tady máte za krásný stořánek? Taky vykřičníky, dodávky mají v tom do pruhu, jasný. Další dodávky do tohohle pruhu. A je, my pojedeme na váhu. Dobrý, no, tak se půjdeme jako hodný, zodpovědný řidiči zvážit, že? Ale brzdi. Nevěděl, že do Rakouska přidali už tyhle váhy. Vždycky to měli tam dole, co to tam je. Turecko, myslím. Stačí, když projedu, nebo musím kurně zastavit? No tak já zastavím, no. A. Yes. Dobrý, není zač, mějte se hezky. Rád vás zase někdy potkám. Mě by zajímalo, jestli v týhle hře, že máte přitížený nádejst, to jo. Mě by pak zajímalo, jestli to tam ta možnost je. Mně se ještě nestalo, kdyby mi to tam ukázalo, že jsem přetížený, jo. Ježiš, jeď ty vysavači, jdej z kopce, ne, ty vadio. No, hen.
dáme se do kopce, no tak se zpomalíme. No ale tak vidíte, naří se tam dá, říkám, mě baví i ty celní kontroly, tam projedete čtyřma celnicema, než vás vůbec někdo pustí. Ale říkám, teď mě fakt zajímá, jestli tam jde, jakože jste fakt přetížený. Že vás jako nikam nepustí, ale to mě jako to nedá věřit, já si myslím, že vy tam prostě budete takový, jaký jste. Very straight, protože ti tam vědu, ale prostě mi se tam ten pruh nelíbil. Stejně budu muset zpátky ten odkud jsem přijel, bo tam třeba jet si rovně. Samozřejmě. Ne, já jsem měl sjet teprve tady. Aha. Nevadí, já už jsem si ho dřív. Aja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 j
řekli, hele, přežili jsme to všichni, ne? Tak jeď ty s tím pazlítkem. No, tak tady už to snad trošku to autíčko naše pojede. Já tu vůbec jedu, teda. No, mně to nejde. To jako budeme objíždět, jo? No, nevadí, no. Tam asi mají zákaz kamiony, nebo já nevím to. Ale věřím tomu, že kdybychom jeli rovně, že by to bylo kratší. Věřím tomu, že jo, že by to bylo asi kratší, ale oni nás tam prostě nechtějí. Tady se hlavně jede 50, ne? Tady už zase jede 70, tady jsem se strašně podíval, jestli tam něco jede. A prostě jsem tam vyjel, jo. A tady se předpokládám pojede 50. To oni mají normálně, jo, už. Já myslím, že ve Vídni jsou jako jiný lidi a jezdí tam 7-5, jako. Krásný město máte, krásný baráky mají udělané, tyhle, ne, že ne, tyhle. Hele, ty detaily na těch barákách, to je úplně pecka. To je úplně pecka, tyhle. To já budu zatáčet, ne. Já bych měl být asi v tom třetím průmu tamhle. No hlavně, že se tady kochám barákama, jaký mají krásný detaily, tyhle. Jako, ale mají to fakt ty kluci, nebo ten tým vývojářů, jako musím říct, klobouček dolů. Bo to mají fakt nádherně udělaný, fakt nádherně. To je zase tří proudovka, jo. Ale stůj, tyhle, stůj, stůj, stůj. Jako mají ty detaily mají fakt hezký, tyhle. Se podíváte prostě na ty baráky nebo tak, tak jako mají to hezký. Kdybych se tady měl naučit, kolik pruhů to tady ty silnice jako mají, bo vůbec jako nechápu. Ale ta kurva už bliká, tak buď teď a ne, tak dobře, stůj. No tady vidíte prostě ty detaily, mě ty detaily mají fakt hezký pohledu. Já věřím tomu, že oni si s tím dali hodně práce, že jako takhle to nadetajlovat, prostě to je úplně pecka, jo, jako líp se tam to kouká. Vím, že tam snad postupně přidávají města, přidávají tam různý vylepšení. Ale říkám, mně se ty detaily se mi těch měst fakt jako líbějí, jo. Jedou bimbatka, tam si žádný doma nejede. Jo, oni i ty stromy, prostě ta tráva, no tráva je tráva, ale ty stromy mají taky jako to udělané. Mě by zajímalo, jestli když oni tu hru vyvíjejí, jedou třeba do toho města a prostě se tam jako koukají, jak to tam vypadá, nebo jestli to berou prostě jenom z Google Map, jo? No jo, no, selhal nám ten Rejda. To nějaký dobrák to otočil na bok, že jo? Já bych se třeba chtěl jít podívat tamhle, ale... My tam nejedem.
Já vás přece nebudu zatěžovat nějakým videem a nějakýma chodničkama, ne? No tady když vidíte na té minimapě vlastně tu kameru s tím foťákem, tak to může tam je nějaký prostě místo, který jako, si můžete vyfotit s ním a kamera, že vám tam prostě nějaký příběh k tomu místu, myslím si, že to je. Ale jako... Jak jsem to vrátil, no to je... Tady vidíte, že oni na těch detailech si pak dali záležet. To mají fakt hezky udělaný, jako ty baráky. Tak já doufám, že budou tak dál pokračovat. Hele, těle, zelená, no jeď. Budou pokračovat. Že nakonec pak vylepší všechny ty města. Já tady mám si jet, jo, nebo ne? Jo. Dobrý, no, mám zajedu do ty dírečky. Čiši semafor. Trpení řidičů, semafory. Jedeme stejně rovně, jako ten semafor ve prostřední křižovatky, to je brutální, jako. Co tam drží, tyhle, jestli to jsou lana jenom, kabely. Dobře, no. Ale jestli to tam drží, tak klobouk dolů teda. Jestli to jsou nějaký tyče, tak dobře. No, tak počkáme si, že jo. No já si myslím, že pojedeme my, ne? Jo. Jako ty semafory ve prostřed křižovatky, ty mají hezky udělaný. To jako se nevidím, tak asi budu muset být jednou na výlet a pojedem se pojedat do Rakouska. Pacha lampa, tyvo. Ale říkám, obdivuju ty kluky, že modelovali ty baráky tam detailně. Bo ten tým, že jo, já nevím kdo to dělá, kdo to nedělá, ale prostě ten tým těch vývojářů, hele, klobouček dolů. Moc rychle. No hele, už budeme pryč, tak tady snad můžeme jet trošku rychlejš, ne? Jo, 80, tak mizíme. Máme před sebou 140 ještě, tak ať jsme tam co nejdřív, že jo? Já si myslím, že kdyby nás to tam pustilo rovně, jak jsem si jako myslel, že bychom mohli, tak že by to bylo taky o něco rychlejší. No ale... Nevadí. To já bych tady potřeboval prej tady takhle. Je pusté. No, on nás to prostě vzal oblíznou trasou. No tam dojedem. To. No. Vidíme si to na ten pomát. Když nám tam někdo skočí, tak... Nebudem to tam jako spolte zádně škudlo. Sluníčko, krásná práce. Ale tam píšou 113, my jedem 115, takže to bude někde ve městě. To kam vezeme ty dva, ale předpokládám, že to bude i stejný barák, se tím jsme vyjížděli a mě se normálně klepne, to je vadě. No jak já říkám, já úplně nesnáším, když musíte vyjet tady tím o kamennou bránou, ty bude ještě se zlomit. Vždycky, když zajíždím do ní, tak tam vždycky zůstanu vyset z nějakého boku, ne? Jak profesionální řidič, jo. To se tam zaseknu a hotovo. A uvidíme. Říkám, ale chtěl bych tam vrátit ty módy, takže já si ty módy potom zapnu. Ale benga, ty vole, dobrý, služebníček, jedu v klidu sobě, podle předpisů samozřejmě. Takže uvidíme, jak to půjde, ale tohle je druhý díl,
Zatím nejsme jako s penězma nikde, ještě jsme snad v mínusu, díky tomu, že jsme to otočili. Nebo epicky jsme to otočili. Asi pak nejsem toho vědom, že bych se tam o něco zasek, ale pak se podívám na záznam a uvidíme, bo to tak pak jako nakonec bylo, jo. Jsem se tam zasek o svodidlo, ono nás to prostě fláklo vozem. Ale nevím, ale nejsem si toho vědom. Když tak někdo zjistíte, jestli to, jaký jsou ceny, dejte nějak vědět, určitě zkusím přijít na to. Podívat se tam můžeme třeba taky jednou. Hele, upřednil snovaný ty ptahače mám z Kány. Ale říkám, nemusíme jezdit zrovna ze Skány, ale myslím si, že to je hezký tak v té Skáně. Ale každý musel líbit něco jinýho, že jo. Kdybychom měli strovně, tak snad nás tam na ten pustí. Já už potom vyhodím teď. Ale taky se mi to zdá, nebo jenom bez světel teda. No, tak to se mi asi zdá, bo podle toho všeho to svítí. Mám statem. Ale kolik máme? 51 kiláčků. Jedeme fakt tak jako hezky, spokojeně. Snažíme se dodržovat předpisy, že jo, to je jasný, bo chceme něco vydělat. Ale jako... Já myslím, že to bude trvat trošku díl. Říkám, ale tu půjčku bych nechtěl. Chtěl bych tu půjčku, protože jsem chtěl zkusit, za jak dlouho se to dá vydělat vlastně touhle s tou cestou, bo já po každý jsem si pak tu půjčku bral, prostě abych ten kamion si mohl koupit ten svůj první. Bo to je takový pak takový zajímavější, když jdete sami pro sebe. Akorát vám to pak tahalo tu půjčku, no. Ale tak 27 kiláků. Vypadá to fakt, že každý ten jeden závoz teďka do těch 250 km je tak zhruba půl hodinky. Půl hodinky reálního času. Vidíme na mapě náš cílový bod. To nevypadá, že by tam bylo zrovna město, ale je možný, že tam bude. Já tam to spojí Benga. Já tady zatáčím, takže... Papa. Ne, oni někoho zastavili, nějakého kudáčka. Jo, tak je to město, hele, ty vadě. No, jedeme trošku dřív, nebudem to dojíždět, nic tam zrovna nejelo. Objevil jsem město. Dobrý, takže město jsme objevili. My jsme tam teda nedojeli, ale objevili. Přesně za chvilku budeme brzdit, ne? Takže si sjedeme dolů. No já to přibrzdím, bo... Nevím. Tam je stejně 50, takže bychom museli... A je to tadle? Jo jo. Ale. A autobusy, krademe autobusy, jedeme. Tak, kudy odsaď? No to tady nespolupracuje. Ježiši, to tam se lámem do... Ale na druhou pojede. Jo, jedem. Honem. Zelená, jedem. Takže snad se vám ta série bude líbit. Říkám, nevím, uvidíme, mě tady ty hry baví. Rovnou tady, jo. Pojedeme fakt tím autobusům, ne? Ale pro mě to bude lepší, když se nebudu muset spát do nějaký díry, ty vole kameny. Vypadá na nějakýho prodejce.
Já po ním to pobouchal, tělo. Teď si to budeme muset poštelovat. Není prodejce, to jsou nějaký haly. Hele, mně se furt zdá, že mi prostě nesvítí na to, jo, tak... Takže kam to bude? Hele, dáme to teď na jistotu. No já nevím. Já si myslím, že jsme to poničili dost, ne? Hele, šup! No, jsme v plotu. Takže. Takhle. A takhle. No tak snad aspoň na poprvý zaparkujem, ne? No. My jsme mohli teoreticky. Ne? My prostě nedokážeme zaparkovat ani na takovém primitivním místě, jako je tohle. No podívej, já to fakt nedám. No, prostě ne, no. No to je trága, já jsem se zasek. Ty koko, no já mám dneska asi štěstí, no. Dobrý, tak tady se vyháčkuju, tady se srovnám. A stejně. Jo, hele, vzala. Tak jo, tak díky. Já jsem Boxel, dejte follow, dejte like. Tady vidíte, dostali jsme dobrou práci a pokutu jsme dostali jenom 242 euro. Takže vlastně z celý té sumy 3866 euro, to bylo v odtah. To je ta pokuta. No hele, 3000 euro jsme dostali, což si myslím, že je taky dobrý. Tak jo, mějte se fajnově, dejte follow, dejte like a budu se těšit u dalšího dílu.